Člověčina, co je pochutina, kterou musím pochutnat, ať je sladká, hořká nebo jiná, vždycky na ní mívám hlad. Mívám hlad. Děkujeme. Děkujeme, moc děkujeme a jsme rádi, že jsme tady byli. Jste fajn, díky moc a naschle. Nashledanou. Ještě bychom hráli, ještě máme 60 věcí, ale bohužel byl dán signál, já zvedám ruku, ty poušťáš. No, takže my už musíme.
To sa mějte, ne? Čau.